Vole, díla jste viděli. Tady jde nějaký hajzl. Hele, takhle. Zdar. Tak ten se dá pěkně, vole, tu. To má helmu, ne? Tak je v pohodě, vole. Čichám nějaký ptáky tady. Hele, fakt že jo, ty vole, zmrtvičky. Vole. Hele, tak. Paráda. Tak je halus, ne? Pičo. Fuj. Ty vole. Posraná slepice, já jsem se lek, ty vole, já se ani už není. Že jen taky tudy přes, to se na ten trák. Kmeko jdeš, ty vole. Headshot. Se bágl, ty vole, ta forma má po to chodit. Pain surface. What the fuck? Zdařili to historický dáz do dalšího dílu naší modované stres a pokrát z modu, kde momentálně se samozřejmě se dá říct, že já jsem vážně dvakrát za sebou mentálně se řekl, no. Barvím zbytek takhle těch zdí, radši jenom takhle po jednom, protože po těch dvou jako no po těch dvou, nebo po těch více je to jako nic extra. Tyba asi ten jeden sráč. Či dá se jakoby udělat to? Paint oil all size. Sides. Takhle. Ha! Dobrý cheat. A teď, když uděláme. A teď uděláme. Hej. Já jsem řekl. Takhle. Je takhle. Jasný. Teď to jako vypnout. A teď vzít jako takhle. A teď takhle. Jasněčka, paráda. No ještě toto dělám. V noci mě trošku přepadla, nebo přepadla, mě jako úplně přepadla ta hordička, já jsem si prostě všimnul, když jsem tady jako šel. Že prostě na mě čeká tam venku, protože nevím, protože to není vylepšený. Halo, je tady. Je takhle. Spadne z nich jako nějaký bagly, tam taky se jim neválí bagl, tam je bagl a tady jsou taky nějaký bagly. Takže na ně se samozřejmě podívám, tady tak on tak zhruba udělaný, pak nás čeká samozřejmě ještě tohleto. Ale na to máme trošku čas, barvička, ano, a teď tady dám do prdela zpátky, já jim už asi ani nebudu, že jo, tu obyčejnou, že to máme jako bordel, se dá jako prodat, nedá se to prodat. Zase nic, no, tady tak je to takhle naflákáme zpátky. Abych to tady jak nechal moc. Pojďme to, a teď já si jdu vzít teda ty bagly. Kouknu, jak to tady teda je. Jsou takhle na dosah, jsou. To ještě jedna, ha? Takhle. A takhle. Tak, to máme. Vrátíme se tady do baráku, vyhážím to zase tady. Umho. Raketomet, ano, samozřejmě. Tak je to mé, tady ty debelní křápy, tak se taky stržil hejzlu. Tady ten bordel, tady ty věci taky používat nebudeme, takže to taky nehýbe nebo prodej. A vlastně bych se na ten, asi ten helipad teda nějak, a teď ještě. Tak
No takhle, ještě tady samozřejmě musím dělat taky menší upgradečky. Samozřejmě upgradečky toho, co jsem se zase zahodil někam do prdele. Což teda znamená, že to je nějaký, to je ten křáv, i tohleto a... To je všechno, že jo, prakticky teď. No a nám tady teda ten... Tam je kobulí, který mám nějaký XP. Klasicky. A teď ten helipod by mohl být jakoby... Já mám vás takhle debilně jakoby kouslí, tyvoko, tak to musím někdy opravit asi. Tam je to vlastně ne... To nemá... No já ani podpěru, ty vole, to ne, ty krásu, je to možný? Takže dřevěný blok, ty krá, je to bezmožný. Tak tady je teda posuneme. Tam jako podpěru, to jako... Spadne. Ej, a takhle, je to jasný. Tak to počkej. Tady někde. Tady ono. Já se chcem starat s tím metím, jo, všechno. Další hordička, jo. Taký divný, ne, vole, když máte jen pár. Jakým čtyři, jo. No zvláštní teda. Čtyři zombíci, what the fuck? Počkej, já jsem, kde jsem tam šel? Ani nevím, kde jsem tam byl, ty vole. Musím se takhle odsaď. Asi to je ten normální ten. Já tam mám tam ty framey, že? Takže znova. Hele. Ha. Chtěl jsem se. No. To máme, já se tady skočím teda. To zpátky. Pár jako líp trošku, no. No a já bych to viděl, že by to jako stačilo možná. Když potřebuji dostat do výšky vlastně vůbec. Já tady potřebuji dělat další místo, nebo ne? Asi jo, protože tam uděláme tu místnost s těma autominerama nebo náhodou, takže bych to jenom takhle udělal. Že tady vezmeme takové konkrytáčka. Ty vlastně brát nemusím, že tady vlastně takhle to vylepšíme. Ty, když jsem musel dělat asi blbost, ale... Ono to asi nějak vyjde. Čekaj, to zkusím ještě takhle zatím. Já teda takhle bych to udělal, normálně klasicky. Jakože normálně klasicky to navedeme až sem. Nějaký čtvereček, normálně uděláme asi klasický. A tady bych vlastně chtěl udělat díru, to jsem vlastně nevychytal, protože tady vlastně to by nemusel bez konkrétovat, jo. Jasný. Kabel. Jasný, že to prostě tady uděláme takhle. Tak, to máme. Gadej. Ty
my to našeho vylepšíme. Máme na to dost konkrétu, asi jo. Tak. No. Konkrétově růžová. Co? Jako přistávačka? Šlo, ne? Přistávačky na ty rohy. Parádní, máme nějaký scrum pointy, než se hned podíváme. No, něco jsem takhle vylepšil, něco jsem takhle udělal. To bude teda ta místnost autominerem, jak nějak naflákám, ještě tam nějak něco prostředku. Uvidíme, jestli nějaký to prostředek, 3, 4, 5, 6, 7, to prostředek. Takhle prostředek. Uvidíme, jak to už potom ještě bude. Každopádně. Co tak naflákám. Dáme to pryč. Ještě barvu sem hodím. To patří sem. To patří taky tam. To patří do prodeje. To by, mimochodem, by the way, jo. Vidíš to, můžu si udělat zase ty repair kity. Ty vole, neser mě. Repair kit. Repair kit. Takže třeba ty tak ty pěty springy, jo. Do ptápy. Springy a forged iron. Vole. Nemám, ne? Ještě máme má iron, ty krása. 5 kilo. Dvakrát. Tak máme nějaký casingy, asi ještě nechám udělat casingy a těch bude dost asi už, si myslím. Těch bude dost, tady necháme dělat samozřejmě cement. Takže proč ne? A tady necháme dělat cement for just steel. Přičemž celkem jak já flákám a tady máme strašně moc kleje a nic k tomu. Takže železo. No a teď, co mám tohleto teda a teď teda ty repair kity, kolik můžem, hodinka v prdeli zase. Klasika, jaký springy budeme potřebovat a se dělají jenom ty stračky. No a teď by tak chtělo se to zase všechno prodat, jo, protože potřebujeme tady udělat asi pořádek, ale u nás půjde ještě asi jako jednu. Dělám ještě nějaký jeden úkol, asi tady skočím pro, jo, nažeru se. Mám se tady ty burgery, jo. No, jsem věčka dochází a ty špatný náboje. Ještě potom se tam dáme samozřejmě ty lepší, ty bych si měl mohl nechat ještě nějaký vyrábět mezi tím. Takhle a hodně málo. Tak aby ty vyrábět ty 9 mm IPčka. A stačí to asi už. Mějte mi skočit nějaký úkol. Ještě uděláme. Co ten bágl, ty bugl? No, to je jenom 5, jo, ještě to je jenom 6. I would love to give you a job. Skyscaper. I
think I've got a job or two. I've got a bit of a problem. Can you help me out? To se ta restaurace, to ne. You looking to earn some dukes? I got jobs. Carhouse jsme dělali. Carhouse jsme asi nedělali, ale nic mi to jako neříká. Jo, to je radnice. Ale to je radnice, to jo, to bude dobrý. Takže starý teda z druhé strany. Nevadí, nevadí. Počkej, tady jsme už byli, vole. Nic to nic, tady jsme už byli. Jasný. No jinak, to jsme udělali rychle. Tady byl nějaký ten debil, ne, někde. A tam je ten blbec. Pompy potřebujeme jasně dělat. Sebereme tady všechny ty kraviny a jdeme dál rychle. Spousta schematiků, spousta. Tak, jdeme seberou taky kompa. Takže ten tech trash. Já jsem se převáčk. Tak. Nejsou tady... Počkej. Ach, to počkej. Vole. Na ty B-monty úplně... Vezmu tady všechny ty springy. Springy, co jsem nějaký furt. Nedej. Všechny nebyly springy. To už nějaké pozbíráme, protože to se jako samozřejmě hodí. No hezký. A... Je to tady. Paráda, tak to máme, jdeme dál. A tady byly ty pitomci. Ten bagel, je to jasný, to je taky nic, tady. Pohoda. Tak, tak je naběhneme. Tepo tam je nahoře jasný, už mi to jasný, už si pamatuju. Já jsem si nevzal ty skilly. Samozřejmě jsem chtěl machine, to něco nechtěl, já jsem chtěl machine, kde máme, kde máme. Dead Eye jsem chtěl.
to tak já spí a to je asi tak nějak všechno, co nás takhle mi tady tu chvíli zajímá. To si jako vezmu, to ne. Dobrý, jdeme dál. Jako ty ty policajti tady, prostě jsou to takový ty prostě ti jakoby úplně k ničemu jako. Tak počkej, a teď tu jsme přišli, jasně, tady to můžeme klidně otevřít, pohoda. Tady nic, tady. Tady jsme taky přišli, to je tohleto, jasně. Můžeme nechat otevřený. Tam je ten bugl, že se musí mít prostě tudy. Tak co máš tady? Skullcrusher, Hackers a Hackers se skupíme teda. A to je v podlaze. Skvělý máme, takže ty nás nezajímá vůbec tohleto, teď jsem tady. Teď si tady jdeme teda. To bylo taky schovaný s těma rohama někde, už tady jsou. Na pohodu je to také rozbijeme. Je to asi někde vlastně rozbili vlastně oni. Kuchyňce tady není. Vole. To tam jsme v pohodě takhle tady. Ty prachy mi se navál. To mě se trápí, tak a teď půjdeme také nahoru. Potichu, takže tady taky bylo hodně. Tak, teď vím, že jsem šel nějak takhle. Tak, tady bude jeden. Jo. Tak, tady bude jeden. Tam bylo další, přesně tak. Jo. Přesně. Přesně, tak jsem to přesně, tak jsem to chtěl přesně udělat. Tak, tady máme jsem screamera, takže to je easy business, to je taky pohoda. Tak tady se bude tady ten tech, který se. Ale tak, a vlastně nemáme tady. To je dřevěný, tak to ne, no. Se teď mají úplně jinak, no, se mají obráceně, no. Tady vylezete, ale půjde takhle. Tady dává smysl počítávat místo otočení, ale se na druhou stranu. No nevadí, nebudem řešit tohleto. Ty bude za rohem nebyl, ale už tady vidíme. To jsem kečky stejně dobrý jak svině, to střílí tak rychle, ale že to prostě maže ty zombíky úplně vás tady z povrchu. Super, tam je safe, rozbijem. Asi to budeme dělat tak, že ty úkoly vlastně první vůbec nebudeme a budeme chodit prostě po moje po barákách a budeme je prostě čistit a úplně takhle to budeme. Jo. Mhm.
Jinak to lootování, to je jako úplná paráda, jo, to je prostě úplně skvělý, jak prostě jdete a bum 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 a vlastně nic jako neřešíte, jo, to je super. Jo, to se prostě, jako snadno se takhle dělají tyhle ty všechny věci, to je jako ušetří to spoustu času, bych řekl, jo. Se, ani si musíte vlastně jako ani dívat. Co přesně tam jakoby je. Vlastně bude hotový za chvíli, vlastně no, tady jenom je tam ten vršek, co mě to minule překvapil ten blbec a odpálil mi vlastně mi odpálil tu jo tu věžičku jakoby, že jo, takže co je vole? Jestli jsme vlastně tam je schovaný, takže teď. Opět znovu, jo. Já to asi, já to úplně stejně, jo. Tak tady jsou, jak to, tak to ty debilové. Pičo. Jsem se tě lekl, krávo. Víte, možná ještě ta kráva zařve. Ale pocit, že by to vůbec neměl mít vliv. Asi nemá. Žádný bordel pěkně, tak to má být. Nějaký náboj, nějaký kraviny. Nějaký medík. Ty vole, taky samý kraviny. Lol. Tak kdyby tam byl bookstore, tyjo. Paráda. Tady něco není. No jo, to takhle máme teda. Tak takhle projdu takhle zpátky normálně. Tohle je hodně. Tady máme po schodech. Tak, a teď to teda znamená. Zkusím to mají klasicky odevzdát. A. Tady bych ho mají začít. Tady zkusím ten vending machine. Hele, aha. Sugar bar, hacker, dog food, icon, kde všechno měl člověče, úplně všechno, skoro se dá říct. A pak bych mě tady chodil, vždycky si nějak označíme teda třeba ten barák, nevím, teď ještě nevím, jestli to bude jakoby podle mapy, abych zase nezasel mapu jako waypointama, to je taky, se tak jako blbý. Ale asi to udělám vlastně jako normálně, že prostě tam dám třeba před vchod nějaký framey, nebo tak něco jako jo. A ty jsi tady vzal kde, hele? Ty jsi kámo z hordy nějaký. Vás tu víc? Pato, že vás tu víc není. Co máš ty sugarbáci? Tak jasný, to je pohoda. Vždycky, že tady přijde auta, co jsou tady kolem mýho baráku, tak jsem v podstatě vůbec jako neprohledával, jo. A taky ty obyčejný baráky bych se asi jako vykvajs, jako by úplně, že tam asi i jako výsledku je to asi stejný, protože vlastně se největší lůde z těch zombíků, jako který zabijete, jo, že to padne ten bagl a ten je jako důležitý docela, no. Z něj je tohle. Now
We're running a 10% off sale for the rest of the day. Samý kraviny, takže jsme asi takhle, ale to má ten Chaos Sword, jo, takže... Ty máš Restock Day zítra a já chci vědět. Já chci vědět, jestli teda náhodou se to všechno ještě sem jako hodilo, než má se resetuje. Tak si koupím co jako ten kol. Víš tady Iron, já jsem se jít na Iron. Tak ještě změna. Tak to tady... Je to také tady jakoby... Polepšíme, prodám tady jako některé tyhle ty... Ty kusy. Tak a... Alrighty then. Mám zase zpátky ty prachy, takže teď si koupíme ještě ten zbytek toho železa. A nějaký ještě vezmeme rovnou i ten, nic vezmeme ten, tohleto přesně, Islander 2 a Serota. Tak máme toho spoustu teda, tak to zahodíme. Ježiš, to je blbostí. S tím vůbec toho v podstatě jako nic já říct, jako ani nechci. Protože to taky máme spoustu. A jo, ty to se všechno zahodíme. Máme moje prodej. To nechám asi spálit. Si mám kde? Tady kde? Tak, a legendary. Legendary si vypijeme a náboje. To si někdo běhal, nebo co? Hej, tak já nevím, vole, tak... No, někdo tady je, takže... Tak pojď, Toši. Tak pojď. Dobrý, no, takže jako pohoda docela, ale... Jako čekal... Jako víc tam je, jako nezbyl někdo? Asi nezbyl. Tak tam je taky ten helipad, teda to hotový, jasně, ještě bych chtěl teda... Máme se tady takhle ty věci, hello, spoustu věcí. Ještě tak jako napadlo. Já si samozřejmě ještě asi budu, teď bych to už jako... Ještě mám teda 3 hodinky jako do toho. Tohle to ještě nebude nějaký stejný, nebo co ne? Jsem se všim, až teď to má skopírovaný. Skoro nejsou stejný, každý to má trošku jiný, ale je tady všude, tady to kolo, člověče. Už budeme jako stavět. Nebo stavět, no, to nebude super jako stavění. Ale. Co se týče teda tohohle toho. Já jsem tady udělaný. Není tady a... Někde jsem dělal asi teda.
Vidíš to, ještě ten... A to se vezmu taky šel nahoře. To prdím. Se vezmu šel tady. 7000. Easy business. A ještě tady uděláme nějaký, to je ty třeba 200. On to ještě někdo vylepším. Tak, a ještě takhle vršek by to taky chtěl někdo vzít. A to není takový jako jiný. Krásný, a teď by ještě potřeboval najít. A ještě vydám tady tohle točivač. Takhle, a to tady... Tak to tady natřu, tak je ten... Kousček, tak a teď jo. Dneska to hezky sítně. To se ještě uvidíte, dáme, a tady. Takový strop. Jo, takový strop, by jsme tam mohli tak, asi tak jako dát, jo. Stropy jsou taky něco barevného, ale stojíte co no, barevný strop je barevný strop, jo. A těžko, že bys nám jako mohli dát lodičky, to je tohle jako třeba. Myslíte, že to je dobrý, nebo takhle? Je to jako bílá ta. Bílá zeď, ale jako jo, aby že asi to... What the fuck is this? Ta klasická prostě... Prostě zeď, no. O strop vyloženě. Se dá říct, že to je úplně na pohodu, protože... Zase by se to měli možná přebarvení, jak tak taky stojí za hovno. Každý se to dělá žádný expit, čili to malování. Takže to je tak, co mám tady. By taky člověk jako tak nějak jedno zatím. Se ještě musím předělat spoustu ještě věcí. To je prostě sklad, jo? A teď to tady mám, nebo sklad, jako výrobná, jo? Nebo já nevím co všechno, bych to jako nazval. A tady potom teda, tady budou všechny ty autominery. A teď bych to viděl, že mé dáme asi... A teď ještě si ještě udělám to, že bude jako takhle ulička. Takhle jedna kolem. A že bude prostě. Autominer. Nebo takhle a takhle, že by to bylo. Jo, jakoby, chápete. Kdyby byl tady kompo a tady kompo. A tady kolem toho bych takhle chodil. Že by asi jako šlo, tady tam vznikne teda prázdný roh. Do kterýho? Jako mohli jako na něco jako okrasnýho, na něco jako třeba jako ten sloup. Tady je blbej. Úplně by asi to, co jsem chtěl. To byl asi ten jako centry, teda si myslím, že to jako teda bylo. No by tam takhle, a takhle podstavné bičové, to je vlastně celý blok, ten miner, takže to asi ne. A začal bych asi jako běgat odsáď. Nevím co jiný, bych tam ještě jako dal. Co mi jako by tam vlastně tu udělal tak jako, že to je jako, nevím, já když to jako něco drží, jako by, zase jako obyčejný slov, jako by, že by, jako kdybych jako tam dal něco takhle, tak bych to udělal co takhle, tak. Co to udělá těm minor, tě máme jako jenom 5, takže to, jako, to se jako ještě jako dá zatím zvládnout, protože tady to nějaký blbý je. Tak. No a ještě takhle na ty skilly teda. Máme zase 14 bodů, jo. Jako dobrý. Když teď ještě takhle jinak, já se... Hej, parkour. Reduce movement penalty, jsem to viděl.
Takže bych se udělal teda. Chtěl jsem teda udělat, tady uděláme survivalist rovnou. Nechám crafty survivalistu. Survivalist. Tak a... Tady potřebujeme kardia. Regen while sprinting jako taky dobrý, ale úplně jako potřebujeme, to je to jako... Jako dám, protože to je na ty buffy, takže proč jako ne. 50%, super. Pak si dáme tady ten health taky někdy. Už jako konečně, tady jako máme třeba Robotic Inventor. Robot Weapons of Fast Reload. A unesu toho víc, no. A to jsou ty obyčejný, ale tam ti, takže to mi to jako, úplně jako netrápí. Penetrator, tady máme samozřejmě Shadow, High Hidden Strike, Extra Sneak Damage. Jako to taky udělá, nebo tak špatný, si úplně jako vzít, i když jako... A po tu sniperku docela dobrý, asi charismatic. Pain Tolerance, dobře, Medic, ještě taky to jako zajímavý. Farmář. Animal Tracker mě vůbec nezajímá, toto jako pak to si jako taky, to má cenu. Treasure Hunter jako dobrý, ale jako who cares, a lockpicking v podstatě neděláme. A tady jsme na tom, jak se search crafting shotguny, ano. A ano, teď jsem si vzpomněl, co se bude dělat všichni dílem, během noci armor crafting se bude dělat. Jen tak se podíváme, co to s vámi stojí, jsme viděli, co nás tam jako čeká. Takže to je tactical. Je to 8, jo, 8 fiberů. Dobře. Já mám tady na sobě 61, to je plný jako. To máme v pohodě, jaká to má tady jako. Nic no, já to ukončím takhle to, já tady zase budu šamovat stropy nebo tak něco. Stěny tady chybějí a tak. A přesně tady vykám asi ty autominery. Takže tak, a uvidíme se teda u dalšího dílu. Kde vlastně co máme, 56. takže vlastně tady ten restock, tam si zase můžeme koupit věci a asi budeme asi něco vlastně prodávat. Ať na ty věci máme. Což obvíná, že tady se možná vyrábí takto nic. No, tak se uvidíme v dílu a zatím se mějte a čus.